Povodí Moravy a město Kuřim spolu řeší problém celkového vysychání krajiny. V případě vodoteče Kuřimka by se mohla tato situace trošku zlepšit, pokud by se na toku udělali nějaká regulační opatření. Proto město Kuřim začalo uvažovat o přetvoření suchého poldru v Záhoří na mokrý jako jedné z variant pro rozsáhlejší zavodnění potoka Kuřimka. Podobná retence je v Hustopečích, kde jsme o mandloňových slavnostech podobný polder natočili. Jak nám uvedl místostarosta Petr Ondrášek, na dlouhodobé zavodňování Kuřimky po loňském úplném vyschnutí toku vedení města Kuřimi myslí. Původně hodlalo vypouštět vodu z bazénu kuřimského wellnessu, to však povodí Moravy nepovolilo, neboť voda z bazénu je pro veřejnou vodoteč silně kontaminována dezinfekcí potřebnou pro bazény, čímž by se samozřejmě otrávili v potoce živící živočichové. V případě zadržování dešťovky bez chemických úprav ze zpevněných ploch sportovního areálu, ale posléze i po výstavbě nového sídelního útvaru nad poldrem v Záhoří, který by se měl příští rok rozjet na plné obrátky v takzvané nulté etapě naplno, je to jiné. Město Kuřim o přeměně suchého poldru na mokrý uvažuje právě s plánovanou výstavbou sídliště v Záhoří. Se zavodněním vodoteče Kuřimka ovšem souvisí i obnova rybníka Kněží v Mezihoří v Moravských Kninicích. Zastupitelstvo obce Moravské Kninice sice v minulém roce schválilo jeho výstavbu za předpokladu, že obec obdrží dotaci, ale v současnosti se povodí Moravy kloní spíše k variantě mokřadu. K tomu nám starosta Moravských Kninic Jiří Hanák uvedl. Zastupitelstvo schválilo projekt rybníka Kněží v Mezihoří. Jaké fázi to je? No, v současné době máme nějaký projekt, už máme nástřel, ale v současné době se to zastavilo, protože jsme narazili na povodí Moravy, které původně, i když bylo domluveno, že souhlasí s tím záměrem, tak se nám teďka ozvali, až se předložil nějaký projekt, tak to zhodili víceméně ze stolu s tím, že takhle to nejde udělat. A měli jsme nějaké jednání na povodí Moravy s panem ředitelem dokonce a ten teda řekl, že vymyslí variantu příznivou jakoby pro ně, pro povodí Moravy. Takže teďka se zastavila veškerá činnost projektová a čeká se na povodí Moravy, jak se k tomu postaví, co vymyslí. Jak si to představují tedy? Původně ten rybník měl být vlastně na té louce. Původně měl být rybník, ano, měly to být rybníky vlastně dva, které měla protínat ta budoucí cyklostezka vlastně, je to ta bývalý těleso železnice, která tady kdysi procházela a ten jeden rybník tam býval historicky, ale ten se v 49. roce teda stavěl, ale se zjistilo, že to těleso té tratě propouští, takže se zrušil záhy ten rybník, ale my navrhujeme teďka rybníky dva, že na obou stranách toho tělesa, čímž teda by nevznikalo to propouštění, když bude voda z obou stran. A povodí není teď zastánce toho, aby to byl normálně průtočný rybník, ale chce, aby to byly víceméně jako boční rybníky nebo boční rybník, nebo tůně, prostě něco takového. To teď čekáme na jejich vyjádření vlastně. No. Takže v podstatě na těch plochách, kde byly obci zamýšleny ty rybníky jako průtoční, tak by byly dvě tůně. No, asi ten menší, ten původní by asi se nedělal, i když možná ano. Opravdu nevím, s čím přijdou. Pokud přijdou s tím, že ten rybník nemůže být průtočný, ale jak jsem říkal, boční, tak to bude určitě v hodně menším rozsahu, než jsme chtěli my původně, že ty rybníky měly mít 2 hektary dohromady. Jo. A teďka by to bylo, no, byly by to víceméně tůně, jenom takový větší tůně, menší rybníky, tak bych řekl. Možná 2 za sebou.
A kdo by to investoval? No pořád by to bylo na nás samozřejmě. Jo. Je pravda, že pokud by to byly jako tůně, jako mokřady, tak se dá získat dotace až 100% tady na tyhle věci. A pokud to byl ten rybník v tom návrhu původním, teda, tak tam nám teda vycházela cena zhruba 10 milionů na celou tu akci. A tam ty dotace jsou trošku nižší, tam by se dalo sehnat zhruba, já nevím, 70% asi. Takže dle starosty Jiřího Hanáka bere idea 2-hektarové vodní plochy na Kuřimce za své a měly by zde být 2 tůně. Bude probíhat další jednání starosty a místostarosty s vedením Povodí Moravy na toto téma. Takže nyní zatím v Moravskoknínském Mezihoří vznikají na Kuřimce velké tůně, které zde buduje bez souhlasu Povodí Moravy a případných dotací rodina bobrů a stále je rozšiřuje. Zatím to nikomu na ředitelství Povodí Moravy vůbec nevadí, neboť ze zavodněných ploch stejně není žádná hospodářská výtěžnost. Ovšem obnovou rybníka Kněží by se nebudovalo nic nového, nýbrž jen obnovovalo původní. Jak nám letos na jaře potvrdila jedna občanka Moravských Kninic, která zde na cyklostezce venčila svého psa. Tinek pocházel z Kninic, jo? No, pochází z Kninic, ještě žije. Jo. Smetana. Neznáte ho náhodou? No. Teď bydlí v Kuřimi. Slávek. Dělal v Tosce celý let. Kudrnatej. A on se sem teda chodil koupat? On se sem chodil jako dítě koupat. A od kdy je ten rybník zrušený? To nevím, ale on byl 42. ročník. A chodil se sem jako dítě koupat.